Dobrý den, dneska máme nový díl našeho nového projektu Short Talks with Kitab, nebo krátké rozhovory s Kitab, kde povídáme se zajímavými a talentovanými představiteli turkických národností žijících v České republice. A dneska máme filmáře na volné noze, režiséra a producenta, autora sbírky o azerbajdžánské animaci, představitele azerbajdžánského národa, pana Rašida Almalijeva. Dobrý den, pane Rašide. Dobrý den, ahoj. Jak dlouho jsi tady? Můžeš něco povědět o sebe? No, já jsem přijel do České republiky v roce 2010, takže je to pomalu přesně 10 let, jak jsem se přestěhoval. Vlastně přestěhoval jsem se za účelem studia. Nejprve studoval jsem Filozofickou fakultu v Olomouci na katedrach anglické filologie a filmová věda. Potom po ukončení bakalářského studia jsem se přestěhoval sem do Prahy, kde jsem studoval produkci na filmové televizní akademii tady v Praze na FAMu. No tak můj obor je film a animace, takže se pohybuju kolem toho. Rašide, jsi pracoval na Barrandově? Jo, asi rok a půl jsem pracoval jako produkční na celovečerním filmu Myši patří do nebe. To je adaptace významné dětské knížky autorky Ivy Procházkové Myši patří do nebe a je to vlastně loutkový celovečerní film a vlastně zatím v České republice největší a nejdražší animovaný film, takže je to opravdu velká, byla to pro mě dobrá velká zkušenost. Super, ale ty se už jakoby dávno se zabýváš touto animací nebo animovanými filmy azerbajdžanské, třeba si vydal tu knížku o azerbajdžanské animaci a pak vlastně, jak si pamatuju, že jsi dělal tu výstavu o české a azerbajdžanské animaci. Jo, rád bych začal od začátku. Vlastně v roce 2016 jsem měl docela vážné zdravotní potíže. Byl jsem v nemocnici po takové náročné operaci. A když jsi nemocný, tak nechceš koukat na vážné vlastně autorské filmy Tarkovského, Bergmana, já nevím, Triera, tak, že už ti docela nebaví koukat na takové těžší věci. Tak jsem začal koukat na animované filmy, abych se pobavil a napadla mě myšlenka, že jaké existují azerbajdžanské animované filmy a jestli je o tom vůbec něco napsáno. Tak jsem to začal zkoumat a viděl jsem, že žádná literatura k tomu neexistuje, tak jsem se říkal, že bych mohl napsat takovou knížku. O azerbajdžanské animaci. O azerbajdžanské animace, no. Vlastně trvalo to 2 roky a je to tady. Vlastně je to dějiny azerbajdžanského animovaného filmu od 30. let do dnešního dne. A protože velká látka, že sám bych to nikdy nezvládl, tak jsem se obrátil na další filmové věci z Azerbajdžánu, z Evropy, z Turecka, z Iránu, z Ruska, tak jsme si spolu dali dohromady a napsali tu knížku. Takže tam není jenom o azerbajdžanské animaci. Je to jenom o azerbajdžanské animace, ale autoři jsou z různých zemí. A pak si dělal tu výstavu o azerbajdžanské animaci a o české animaci. A vidíš tam nějaké jakoby společné prvky mezi českou a azerbajdžanskou animací? Je tam něco jakoby společného? Společné rysy jsou takové, že animace je animace, že obzvlášť v těch 60. a 70. letech ty autoři byli hodně inspirované hollywoodskou animací, že jo, nebo autorskou animaci z města Zagreb v Chorvatsku. Takže to bylo takové, nebo sovětskou animaci, to byly takové společné vlivy různých zemí, oboje i na českou, i na azerbajdžanskou animaci. Potom vlastně spíš tam budou ty rozdíly než společné. Například v Azerbajdžánu spíše preferovali 2D animaci, v Česku je známe především loutkovou stop motion animaci, že? To je ten velký rozdíl. Ale vlastně tu výstavu, kterou jsme vymysleli, její koncept spočíval v tom, že české děti kreslili postavičky z azerbajdžanských animovaných filmů
a azerbajdžanské děti se inspirovaly českými filmy a kreslili Krtka, já nevím, Amalku a dalších. Proto jsme to nazvali společná výstava česká azerbajdžanská animace, protože tam byly vystaveny práce, nejenom obrazy, ale taky koláže, loutky. Jejichž autory byly děti. Takovým způsobem jsme prezentovali animace z Azerbajdžánu a Česka a potom jsme vlastně měli různé přednášky, workshopy, animace pro děti, nějaké promítání filmu. A tato výstava právě mě hodně inspirovala, abych dál věnoval animaci. Tak jsem si říkal, že mám to vzdělání, mám zkušenost, mohl bych zorganizovat festival animovaného filmu v Azerbajdžánu, protože takový festival existuje v Čechách, existuje v každé evropské zemi. A u nás dodnes takový festival nebyl. Tak v roce 2018 jsme poprvé v Baku zorganizovali takový festival 3denní. Pozvali jsme spoustu hostů i z České republiky, i z jiných evropských zemí, z postsovětských států. Takže to bylo velmi zajímavé a taky velmi náročné, protože ten festival organizuju z dálky. Aha. Odsud, z Prahy, že jo? Super. Takže to má takové specifické organizační podmínky pro mě. Ale i tak se podařilo. Teď minulý rok jsme měli druhý festival a letos budeme dělat třetí festival, ale kvůli koronavirové krize musíme ten festival vlastně dělat online. No to taky není špatné. Všechno je digitalizované teď. Ano. A co říkají teda Češi o azerbajdžanské animaci? Je to pro nich jakoby taková exotická věc? No, obyčejní diváci, mám pocit, vůbec o tom nic nevědí. Odborná veřejnost taky, mám pocit, málo o tom ví. Proto jsem sepsal článek pro jeden časopis, který se jmenoval Krátké dějiny azerbajdžanské animace. Tak takovým způsobem jsem se snažil přiblížit toto téma české, především odborné jako veřejnosti, jako filmovým vědcům, filmovým nadšencem a zájemcům. No, potom snažíme samozřejmě propagovat. V Praze organizuju občas takové promítání azerbajdžanských animovaných filmů. A potom teďka například jednáme s Anifilmem, to je festival animovaného filmu v České republice a teď se domlouváme na tom, že v příštím roce budeme mít takovou přehlídku filmu z Azerbajdžánu. Super. Takže takovým způsobem se snažíme popularizovat. Ale to je téma, ty azerbajdžanské filmy především je potřeba v Azerbajdžánu, ne tady. Protože naše děti bohužel v Azerbajdžánu nemají možnost se dívat na animované filmy ve vlastním jazyce. A já si myslím, že to je velký problém, protože se to odráží na jejich mentalitě, na jejich řeči, sebeidentifikace. Mám pocit, že je to strašně důležité, když člověk vyroste na vlastních animovaných filmech, že prostě každý Čech zná Krtka, zná ty Večerníčky, to určitým způsobem formuje nějaký jeho kulturní identitu. Já si myslím, že to je strašně důležité. No a právě proto děláme ten festival v Azerbajdžánu, právě proto teďka jednáme s Ministerstvem kultury a tak, aby konečně ta animace byla podpořena i na státní úrovni v Azerbajdžánu. Tak držíme palce, ať to dopadne dobře. Děkuji. Je to jakoby, jsi zmínil o tom, že není to ve vlastním jazyce, vlastně je to animace není v azerbajdžanštině, nebo jak to myslíš? Teď ano, samozřejmě, teď málo filmů, ale ty filmy, které se natáčí, tak ty jsou v azerbajdžanštině, ale během Sovětského svazu občas ty filmy se natočily v ruštině. Třeba my se teďka zabýváme i tím, že překládáme ty staré sovětské filmy, které se točily v Azerbajdžánu, do azerbajdžanštiny, abychom mohli přiblížit ty filmy současnému divákovi. No. Ale tohle jsou věci, které se spíše vztahují na toho diváka v Azerbajdžánu. Co se týče českého diváka, tak vlastně nejenom animovaný film,
snažím se, nejenom já a moje kolegové z ambasády, my se snažíme přiblížit nejenom film animovaný, hraný dokumentární film českému divákovi, ale kulturu celkové, hudbu, výtvarné umění. To je strašně důležité, já si myslím, že pro prezentaci, protože Azerbajdžán není jenom ropa a politika, že to je především pro mě alespoň kultura. To je něco, co nás tady reprezentuje. Jak vnímáš tu Českou republiku nebo Čechy? Co jsou pro tebe Češi? Občas mám takový zvláštní pocit, i když jsem tady 10 let, stále mám pocit, že nejsem integrovaný. Občas mám takové pocity, i když tady pracuji, i když jakž tak umím česky, i když prostě platím daně i všechno, prostě mám takové občas pocity, že nerozumím určitým věcem. Ale i přesto, já si myslím, že Češi jsou strašně precizní, profesionální a spravedliví, že opravdu tady nacházím tu svobodu, kterou možná bych nemohl najít u sebe v Azerbajdžánu. Zároveň, jak jsem řekl to dřív, byl jsem docela nemocný a zažil jsem tady v Čechách zdravotní systém. A na vlastní kůži jsem zažil to, že ty české doktoři jsou opravdu profesionální, špičkové ve svém oboru. A vlastně uvědomuji si, že díky nim jsem mohl přežít to, co jsem přežil. A že tohle by možná nestalo v Azerbajdžánu. Že jsem strašně vděčný za to, že jsem se ocitl v takových dobrých podmínkách. A co Azerbajdžanci třeba? Já si myslím, že Azerbajdžanci jsou strašně pohostinní, to je něco, co třeba Čechom možná trošku chybí, no, alespoň na základě vlastní zkušenosti to můžu tvrdit. Opravdu takový více přátelštější, že u Čechů to může trvat déle, než se otevřou, než se lidi zkamaradí. Takže takové věci. Občas Češi můžou přijít jako docela chladné lidi. Azerbajdžanci naopak jako při prvním setkání ti můžou otevřít vlastně svou duši. Takové věci. Jak reagují třeba lidi, když řekne, že jsi z Azerbajdžánu? Vědí, co je Azerbajdžán, kde je Azerbajdžán? Často lidi špatně se představují, kde ten Azerbajdžán se může nacházet. Občas se lidi ptají, jestli to je nějaká poušť, někde uprostřed Asie, anebo tak. Ale ty lidi, které se trošku orientují v politice, vlastně v reálích třeba Blízkého východu, postsovětských států, tak ty vědí, kde je Azerbajdžán. Trošku je mi líto, že spousta lidí si myslí, že Azerbajdžán je to jenom ropa, jenom nějaký autoritářský režim nebo tak. Ale to není, protože opravdu ten náš stát je hodně bohatý na kulturu, na hudbu, na kuchyni a to opravdu bych rád, aby Češi mohli víc cestovat do Azerbajdžánu, víc poznávat ten region a tu kulturu. No. Jaké bys doporučil místo v Azerbajdžánu k návštěvě? Jo, určitě hlavní město Baku, samozřejmě, spoustu věcí k vidění v hlavním městě. Například jeden z nejstarších muzeů koberců na světě je v Baku. U nás je super moře. No a potom kromě toho samozřejmě jiné města, například Šeky, anebo... Je tam baklava. No, vlastně Šeky má vlastní baklavu, že jo, trošku jinou než v Baku. Takže opravdu cestovat i po regionech, nejenom v hlavním městě. Co se ti v Česku líbí nejvíc? Jakoby jsou nějaké místa nebo nějaké vlastnosti zejména České republiky? No, líbí se mi tady v Čechách to, že Češi jsou hodně na přírodu, že opravdu je baví vycestovat někam na venkov, cestovat vlastně po
po historických nějakých stezkách, buď to cyklostezky nebo pěší stezky. A tohle se mi strašně líbí, že ten přírodní turismus je hodně tady je vyvinutý. Karlovy Vary to není jenom o krásném malebním městečku, ale je to taky o tom, že kolem těch Karlových Var je spoustu turistických takových přírodních stezek, což se mi strašně líbí. A tohle třeba rád praktikuju, že se vydám na nějakou další procházku kolem nějakého města, často i na kole například. Hrozně mám rád Poděbrady, protože v Poděbradech jsem žil první rok, když jsem se přestěhoval do Česka. Tak Poděbrady Kolín, kolem toho jezera Poděbradka a to okolí je pro mě stále zajímavé. No. Často tam se vydám třeba jen tak. A teď položím teda opačnou otázku, co tady nesnášíš nejvíc? Nebo co nejsnášíš, když se lidi ptají? Obecně nerád moc zjednodušuju, například to české jídlo není úplně lákavé, že málo kdy si dám smažený sýr nebo takový, obzvlášť když jsem vegetarián, je to pro mě výběr českého jídla je hodně omezený. A potom takové obecné věci v práci, například, ale mám pocit, že ty věci existují úplně všude. Takové jako pomlouvání, takové ty hádky, intrigy, to jsou věci, já si mám pocit, že existují všude a tady jsem to taky zažil. Myslím, že to je taková normální součást každé společnosti. Teda položím už teda poslední otázku, už nebudu nějak zdržovat. Zažil jsi někdy nějakou zábavnou historku nebo kuriózní historku nebo něco, co se ti rozesmálo? Jo, spousta kuriózních historek souvisí s řečí, že jo. Takové malé nedorozumění. Například, když se lidi ptali, čím se zabývá můj táta, můj otec, tak jsem řekl, že je podvodník. A lidi to nerozesmalo, jak si překvapilo, nebo podezřele na mě koukali. Pak jsem musel vysvětlovat, že pracuje pod vodou, že jakoby je potápěč, ale tak, kde jsem nevěděl slovo potápěč. Spousta takových situací. Otec je podvodník, ale dá se mu věřit. Jednak mám velkou radost, že existuje taková nezisková organizace jako vaše Kitab, že opravdu spojujete nejenom Azerbajdžance, Tatáře, ale opravdu turecké národnosti tady v České republice. Já si myslím, že to je strašně důležité ukázat z toho pozitivního hlediska, ukázat naši kulturu, naše nějaké historicko-kulturní dědictví, a vlastně propagovat to, že nejsme jenom imigranti, které tady klademe někomu práce, ale opravdu jsou tady talentované lidi, podnikatele, umělce, opravdu, které tvoří takovou zdravou součást české společnosti.